Nedávno vyšly nové série ročníku 23-24, a to konkrétně SP Game Used a Upper Deck Black Diamond. Spolu s těmito kartami se podíváme, co vše jsme přidali do nabídky na našem webu v dalším pořadu Show & Tell. Ahoj, zdravím všichni sběratele, vítejte u pořadu Show & Tell a vítejte na kanále Absolute Card Collector. Dnes si ukážeme, co vše jsme přidali nebo v následujících dnech přidáme do naší nabídky na webu absolutecardcollector.cz. V pořadu Show & Tell vždy ukazuju karty, které buď přidáváme do nabídky na našem webu nebo do své osobní sbírky. Dnes tu tady máme nabídku, protože se nám toho nahromadilo více. Myslím si, že je to jedna z posledních vln těch novějších produktů, pak nás čekají nějaké starší a hlavně vývoj webu, ale my se jdeme podívat na ty novinky. Začínáme tedy sérii SP Game Used. A mám tady víc karet. Něco málo přišlo vlastně z nové série. Jenom na ukázku si ukážeme tyhle ty Deep Cut. Deep Cut v God variantě Nathan McKinnon. A takhle vlastně vypadají SP Game Used. Tady Matthew Coronato na God variantě. Tady to jsou retro designy, takhle jsou ty červené letos, vypadají Markstrem, Pelletier, přišlo hodně Calgary z jednoho Grubreaku, podpis Duehra, no a tady Bannerier, vlastně už se ten je konkrétně zajímavý, a to je taková rychlá ukázka těch nových, ty Deep Cuts vypadají dobře, a tohle je ročník předtím, 22-23, a tady Purity, ty se mi líbí hodně, na nich Martin Brewer. A potom s SP Game jsme přidávali další karty, tady takový výběr, podpis Martina Nečase, nebo tato Embroid in History, tenhle manufactured nápad od Upper Decku se mi hodně líbí, kdy vlastně tomu hráči vytvoří nějaký takový badge, takovou nášivku. To je super nápad, možná tady to má bílej rožek, do poznačená, ale taky přidáme. No, tady další zajímavá karta, to jsou ty Rookie Blends, ty jsou cennější a tohle je vlastně v patch variantě do 15 kusů Jan Jeník za Arizonu a zajímavý patch na pozadí nápisu Rookie. Pak další karty z SP Games, které mám rád, a to konkrétně tyhle ty Frameworks a na nich Connor McDavid, bohužel mám malinko bílej zadní rožek, ale nic hrozného. A potom dokončím od Matěje Bláhy ještě duhu, nebo dopřidáváme vlastně sbírku, kterou rozpustil Filipa Chlapíka. A tady asi nejlákavější karta, ta duha. SP Games tam je větší a tady 15-kový patch podpis ruky Filipa Chlapíka. Kromě SP Games jsme přidali také Upper Deck Premier, tyhle myslím už jsou v nabídce. Tady podpis Chris Letenga a nějaká RPAčka. Pěkně provedené Nils Lundqvist a Tanner Jeannot. A potom tyhle ty Premier Signature Seating, na ní Charlie Coyle. A RPAčko vlastně to Horizontal do 99, na ní Riley Damiani. A hodně zajímavá karta je tady ten Premium Materials, vlastně memorabilia. Je to paralelka k té základní kartě. A tady Carey Price 2 z 5. Je to nějaký kus výstroje, předpokládám, vlastně nějaký kavirářička nebo přímo kus betonu nebo rukavice, těžko říct. Každopádně pětková karta Careyho Price. Tak to byly premiéry SP Game Used a potom vyšly teda Black Diamond. Ty budeme mít zase Calgary, ty jsou ty Team Jumbos, to jsou ty vlastně také manufaktury, že si poskladáte to logo, takže opět Coronato. A my jsme měli u Top 4 Collectors, jsem zvolil Nashville, získali jsme pouze teda dvě karty, když těch hráčů tam mají hodně, tak to bylo hodně hráčů přímo na těch Jumbo, je tam Filip Forsberg, Peter Forsberg, Pekarina, myslím, že i Saros a Tomas Novák, nic proti němu, ale je to asi to nejhorší jméno, co jsme z toho mohli získat. Tady Andrej Svečníkov, bohužel s tím nejhorším kouskem, ale tam jde spíš o to, že to kousek té skládačky, no. A druhá karta Nashville, kterou jsme získali, je tenhle hodně šikovný hokejista Luke Evangelista Nováček. Je to Exquisite Cat do 399, bohužel má malinko bílou horní hranu. Potom tu máme nějaké starší Black Diamond, tady krásný Parkling Scripps Dannyho Heatleyho do 25. Tyhle ty z Diamondu hodně vzácné Diamond Relic Rookies a konkrétně Cole Sillingers Double Diamond do 99. Tento parádní Tomáš Hertl, Premium Relics, vlastně patch
ze San Jose. Myslím, že máme tuhle kartu i vlastně pětkovou zelenou. Bez memorabilie, takže tady se skládá pěkná duha 9 z 25. A z nových Black Diamondů ještě tyhle ty Diamond Gallery, taky trošku trpí na stav. A další Matthew Coronato Exquisite Patch 34 z 99. Tak, a já jsem vlastně rozpustil bohužel sbírku Dallasu, nebo jsem to tak nějak jako načasoval. Levi Johnston a Jake Ettinger, bohužel není asi v mých silách to uchovat dlouhodobě nebo víc naplno, chtěl bych se soustředit na Edmonton, nicméně Dallasu furt fandím v playoff, takže jsem byl rád, že teďka postoupili v 7. zápase, jeho vyřazdili Vegas, takže Wyatt, který má Wyatt s Jakem jsou velkou oporou týmu, ale sbírku dál uchovat nebudu, myslím si, že ideální možná čas na prodání, i když si furt je to mladý borec, takže Wyatt Johnson a tato krásná, tento krásný rookie insert Demonation jsou vlastně vyřezávané, ty kosy čtvrce, tam vypadá to úžasně. Na přeprodej nám přišla tato podepsaná Stager byl taky do nabídky. A ode mě jde tenhle Future Watch Retro a ta trošku vzácnější do 399. A předtím jsem z Absolutu vlastně od Jirky Boháčka myslím koupil tuhle parádní rookie do 35. A dobrý čas na prodej si myslím, že i u Leona Draisaitla. A jsou to karty, které jsou mě taky dýr odložené a tady konkrétně Trilogy Premiers level 1 ve variantě Blue, takže rookie karta Leona Draisaitla do 499. A potom přidáme nějaké SPX. Tady další borec, na kterého jsem vsázel tak od půlky sezony. Koupil jsem kdyby na investici karty Jake Neighborse. A doufal jsem, že to doklepou do playoff. Bohužel se tam dostalo Vegas. A tady je vlastně ruký auto jersey z SPX. A Barryho Kardu jsem prodal, začal dávat hodně gólů, v půlce sezóny vlastně začal hrát v prvním útoku, pak vlastně byl třeba ve druhém, ale patřil mezi tím top 6 útočníků, myslím, že dal přes 25 gólů a teďka asi investice tak na další nebo pozdější sezóny. Tady podpis, který se dostal do nabídky z Deno Chára, ten moc podpisů nemá, myslím si, ty zajímavé karty. Nějaké ultimaty jsme přidali, tady Kyle Turris a nádherný patch Justina Schulze. A zase si ukážeme něco málo z kapů, tady Signature Material, tyhle ten ročník 17-18 jsou krásné, Kevin Shattenkirk, Ryan McLeod, RPAčko z kapů, taky borec, kterýho bych chtěl více sbírat, ale zatím čekám, uvidím, jestli se udrží vlastně v Edmontonu další kariéru, tak bych se do toho opřel více, ale nechci zase riskovat to, že budu sbírat a borec třeba odejde, ale zatím svoje místo má, takže tato karta je lákavá, stejně jako tato. A Signature Renditions vypadají takhle parádně, tohle myslím z prvního hat-tricku v Seattlu celkově, konkrétně Jordan Eberle, nádherný podpis. A přidáme také nějaké Panini karty a tady mám na ukázku pár, kterých se objeví navíc asi nejpozději z toho všeho, co tady dneska vidíte. Likrobitail, Select nebo Limited Trophy Winners, Crown Royal budou, tady John Juven Dyke, vlastně Prime, Silhouette Auto 13 z 25, tenhle krásný, to jsou Titanium, Prime nebo Patch, Team Buildings, Brodor, Zajíček, Mateu a Adam Larson, no a rookie jersey Tomáše Hertla Prime Dual s Panini Prime s nikým jiným než Jaromírem Jágrem a nápis Idol o Idol 200 z 200 kusů, tak poslední vyrobená, si tomu někdo přikládá váhu, takže i dost Panini karet se objeví v nabídce, typy tam měly být trošku později, asi o pár dní, ale většinou už najdete k dispozici. Já kromě vlastně Dallasu budu rozpouštět i takové ruky sbírky, Artifact ruky a hlavně tady tyhle ty SPX Black. Jsou nádherné, ale taky to nemůžu sbírat všechno, i když se vždycky dají dobře sehnat a za chvíli jsou ty karty dosti ceněné. Co mě na nich mrzí je stav, tady ten ročník 19, 20 a 2021, na tom byl ještě dobře, ale ty novější, prostě musím každou kartu kontrolovat, jestli nemá trochu bílej rožek, hodně jich má a vlastně na tu investici mi to přijde takové nebezpečné, že by ty karty nebyly úplně tip-top.
Nicméně tady Quinn Hughes se objeví, Jack Hughes se objeví navíc, je tam Ettinger, Jason Robertson a další. Určitě toho bude hodně k vidění u nás na webu, takže mrkněte do tržiště a vybírejte více jak ze 140 000 karet. K dispozici, my si dáme soutěž, začíná nám teda květnová soutěž, opět pro vás máme nějaký ten box a nějaké ceny od našich partnerů, takže se jdem podívat na to, jak vypadá květnová soutěž pro naše odběratele. To je ode mě vše, já vám děkuji, že jste zhlédli tohle krátké video, uvidíme se u dalšího a uvidíme se brzy u 22 minut. Mějte se krásně, ahoj.